Zdravíčko, kafičko, vítá vás Miladur. Já vás zdravím u krátkého informačního videa, kde vám v rychlosti řeknu, jak se připojit k dnešnímu Battlefieldu se mnou. Takže nejprve mě budete muset najít na Originu a pozvat mi žádost o přátelství. Můj nick je Miladur1, takže byste mě měli najít v pohodě. Potom, co mi pošlete žádost, pokud mě nemáte samozřejmě v přátelích, já vám ji tady potvrdím. Uděláme to zase tak, že já vyberu nějaký prázdný server a všichni se na mě napojí, tak jak jsme to dělali minule. Takže to by byl Origin a vstup do hry. A teď k samotnému TeamSpeaku, který je hodně důležitý. Takže, Toms, který udělal už video, jak se připojit na TeamSpeak, takže se na ně podívejte, ale pro ty, co to nechápou, tak do detailů. Takže to udělám ještě jednou názorně, takže dáme si vlastně www.teamspeak.com. Tady klikneme na free download, souhlasíme s pravidly, samozřejmě blablabla. Zobrazí nám taková stránka, za chvilku se nám to automaticky stáhne. Co to stáhneme z prohlížeče, do počítače, z internetu do počítače. Tak si to otevřem a nainstalujeme, jo, neměl by to být žádný problém v pohodičce to nainstalovat, jako next, nic tam není, žádná zápletka. Potom co to nainstalujeme někam, já jsem si to nainstaloval sem. Tak, tak to spustíme. Yes. Tak, tohle to nepotřebujeme. Dáme tady connectio, dáme connect a dáme tady adresu, která je pod videem, co tady dělal Toms, tady, když na to kliknete, tak získáte adresu. A tak mi tam skopírujete, dáte connect a jste na jeho TeamSpeaku. Teď tady budete úplně dolů a tady by měla být místnost Miladur 1. Tak a jste tam, jo, tady na tomhle kanálu bude, takže sem se připojíte, tady já budu. Nějak za 5 minut 8 nebo nějak tak, možná ve čtvrtě nějak na 8 tam budu už. Takže na tomhle channelu se sejdeme a to by bylo tak všechno. Chci upozornit, že aby si všichni zkontrolovali mikráky, nastavili tak, aby nebzučeli, jako to třeba minule to bylo docela otravný. Takže zkontrolovat, třeba frapsem prostě si vyzkoušet nahrávání, pak se to pustit a prostě zjistit, jestli náhodou zase tak nebzučí a tak, protože minule to bylo docela otravný. Ale když se něco takového stane, tak se s tím nějak smíříme, no uvidíme. To už nechám pak na vás, když tak kikneme toho prevíta. Dobrý, tak to bylo tak všechno. TeamSpeak máme, připojení k Battlefieldu taky máme, Origin máme, takže snad všechno. Takže ještě teda veškeré informace, které budou ještě na webu, na který nemůžu nakliknout. Na tomhle webu odkaz je pod videem, kde můžete vlastně tady chatovat, neboli ne chatovat, ale psát třeba komentáře a tak. Je tady vlastně to Tomska server, takže se tam registrujte, já tu jsem taky, že jo, já tu jsem jako admin, takže se tu můžete registrovat, můžete se tu něco dočíst a třeba se připojit k nějakým hrám, jako třeba Counter-Strike a tak dále. No, to bylo tak opravdu všechno, kdybych něco zapomněl, tak mi řekněte, já to ještě dodělám, ale myslím, že jsem na nic nezapomněl, takže já se na vás ve 3:45 na 8 těším na TeamSpeaku a v 8:00 začneme hrát Battlefield. Já se na vás těším dneska v 8:00, 18.10. Takže zatím čus.